Calzone. Na přípravu receptu budeme potřebovat 125 g sýru ricotta, 250 g oloupaných jádřinců zbavených rajčat nakrájených na kostičky, 60 g nakrájené mozzarely, 2 nasekané stroužky česneku, 30 g vypeckovaných černých oliv nadrobno nakrájených, 60 g očištěných žampionů nakrájených na plátky, 1 papriku zbavenou semínek a nakrájenou na proužky, půl kávové lžičky čerstvého nebo sušeného oregana, sůl, černý pepř a 1 vejce na potření. Na těsto budeme potřebovat 7 g sušeného droždí, půl kávové lžičky cukru, 500 g polohrubé mouky, půl kávové lžičky soli, 2 polévkové lžíce olivového oleje, asi 275 ml vlažné vody. V míse smícháme polohrubou mouku s droždím, cukrem, špetkou soli, olivovým olejem a vlažnou vodou. Vařečkou nebo hnětačem vypracujeme vláčné těsto. Z těsta vytvarujeme kouly, mísu přikryjeme čistou utěrkou nebo fólií potřenou olejem a necháme vykynout na dvojnásobek. V míse promícháme rikotu, rajčata, mozzarelu, česnek, olivy, žampiony, papriku, oregano a vše podle chuti osolíme a opepříme. Na pomoučené pracovní desce rozdělíme vykynuté těsto na 4 stejné díly a rozválíme z nich kolečka o průměru asi 20 cm. Na polovinu každého rozváleného kolečka naneseme čtvrtku připravené náplně a okraje těsta potřeme rošlehaným vejcem. Těsto přehneme a okraje dobře přitiskneme. Naplněné calzone potřeme po celém povrchu rošlehaným vejcem. Pečeme v troubě vyhřáté na 240 stupňů asi 15 minut. Upečené calzone upravíme na talíře a ihned podáváme.